Nech jsou tedy naše myšlenky směřovány k bezpodmínečné lásce a k míru celému světu. Joy is not the destination. It's not the end of the road. It is the road. If we recognize the wisdom that is universal. Jak pracujeme na té naší zahradě života? Prožehni sobě radost slunečí a její světle svou duši hřej. Vyšlejme tam, kde světla není moc, skrze země. Přivítej sobě bez váhání nový den. Přivítej sobě bez váhání nový den. Kdo je? Nehlasící jako nepřítomný. Už je s ním. Konání vede k porozumění a díky činnosti se vědění promění v moudrost. A my si moc přejeme, ať tento náš společný čin sázení stromů je moudrostí a darem pro příští generace. A jak uvidíte později, na této akci, na kterou taky žádáme o granty, a to je záchrana nemocnici, dneska už jako naše Vánoce bílý slon. U nás na Vánoce. Přijmout dar této chvíle. A měl dobrou vůli tu radost darovat jiným a ona došla, ona nebyla na skladě. To neexistuje. Slyšíte,